Střední škola podnikatelská a vyšší odborná škola ve Zlíně slaví 30 let. 2. prosince roku 2023 se konal společenský večer na Interhotelu Zlín. O zábavu a zážitkový raut bylo plnohodnotně postaráno. Programem provázel absolvent Mirek Karásek, další absolvent Tomáš Vořechovský neuvěřitelně tancoval, nakonec znáte ho z 10. řady Stardance a celé to vyladila výtečná kapela Kanci paní Nadlesní. Hosté se bavili, nejenom vínečko teklo proudem, nechyběla cymbálka nebo tombola. Společenského večera se zúčastnili jak minulí, tak i současní ředitelé, učitelé, nechyběli absolventi a přátelé školy. Otázku našim hostům jsme vždy položili stejnou. Jakých bylo těch 30 let školy? A co by popřáli do budoucna? Pozveme dalšího z hostů, ředitel školy, pan David Martinek, jestli by přišel, prosím pěkně za námi. Dobrý večer přeju i vám, zdravím vás na tomto společenském večeru. Tak pane řediteli, já jsem říkal, že škola má 30 let, že škola je v dobré kondici. V jaké je kondici škola? Tak na začátku dobrý večer všem bývalým učitelům, bývalým absolventům a současným učitelům. Já bych asi udělal k tomu jako přirovnání. Já bych řekl, že naše škola je jako dobré víno. 30 let bylo určitě úžasných, bylo takových různorodých, když se škola pohybovala od ničeho, když začala na zelené louce a dostala se až na 918 žáků, což bylo úplně špička a byla to jedna z největších škol v republice, byl to školní rok 5-6. A co přijde dál, aby za 30 let škola byla ještě lepší kondici než dnes, optimální, kdyby mohla mít víc a víc žáků, aby pořád měla své stabilní místo mezi školami v Zlínském kraji a byla školou, která bude mít dobrou značku, vyhledávanou a měla dobré reference. Přeju té škole, aby se dál rozvíjela, protože žáci přibývají, přibývá také nových možností v cestovním ruchu i v podnikání. Asi bych přála hodně studentů, aby učitelé nevyhořeli, měli ty studenty rádi, aspoň jako já. Tak já, když jsem tady studoval před, já už ani nevím, jak dlouho to je, řekněme 8-10 let, tak to byla výborná škola za mě. Vlastně jsem se sem dostal díky svojí sestře, která tady studovala přede mnou. A já na tyto časy vzpomínám velice rád. Já bych určitě popřál dalších 30 let, nejlépe, minimálně. A hlavně spoustu úspěchů a úspěšných studentů do budoucna. Co bych jim přála, aby v tomto trendu potřebovali dál, takže na zdraví. Super. Vzpomínek na podnikatelskou školu je samozřejmě velmi mnoho. Strávila jsem tam 19 let a byly to příjemné roky a jsem ráda, že se podnikatelské škole daří a přeji do dalších let hodně studentů, hodně štěstí a prostě všechno nejlepší. Inu, podnikatelka má už 30 let, ale když se škola v roce 1993 zakládala, nebylo to vskutku jednoduché. Na startu podnikatelské školy v Kroměříži vypadal tak, že jsem přišel na konci srpna do výzkumného ústavu bylinářského, kde měla být škola, byly tam prázdné třídy, na chodbě byly lavice. Přišel jsem za panem ředitelem, panem Andrlíkem, a zeptal jsem se ho, jestli by mi dal nějaké učební osnovy, ať jim podle čeho mám učit. A jeho odpověď byla, nějaké si napište. Říkám, dobře, nějaké učebnice byste mi dal, nějaké si zežeňte, nebo si napište svoje. Napsáno a řečeno toho bylo už mnoho. Přejeme střední škole podnikatelské a vyšší odborné škole ve Zlíně do dalších 30 let skvělé učitele, tak dobře i ředitele, absolventům samé dobré zkušenosti a vzpomínky a samozřejmě to i současným studentům.